lidé mají tendenci věřit konspiračním teoriím, protože oni jsou jednoduché. Jako jednak máte ten pocit výlučnosti, že zrovna k vám se dostala ta tajná informace, a jednak jsou ty konspirační teorie vytvořeny tak, aby vám to jako zaklaplo dohromady. Ahoj, vítám vás u dalšího dílu Nekecej. Naším dnešním hostem je Alice Němcová-Tejkalová, vedoucí katedry žurnalistiky na Univerzitě Karlově. Ahoj. Dobrý den. Dobrý den. Jsme si vás pozvali, protože dnešní díl chceme věnovat dezinformacím a vůbec veřejnému prostoru, mediálnímu prostoru a sociálním sítím. Na úvod bych se vás chtěl zeptat, jak vy jste se k dezinformacím dostala, protože je řešíte poměrně intenzivně, k tomu se dostaneme, tak kde vlastně začal ten váš zájem o tohle téma? Můj první zájem o informace, které jsou šířené s nějakým záměrem jako splašit, se datuje už někdy do roku 2000, kdy mi přišel jedním z prvních e-mailů, kdy jsem si zprovoznila e-mailovou schránku. Takový poplašný e-mail hoax, mu říkáme dneska, ve kterém bylo, že existují oškliví lidé, kteří cpou koťátka do lahví a vyrábí takzvaná bonsai koťátka. Dneska vám to přijde jako úplný bizár a dneska se tomu všichni zasmějeme, ale tehdy jsme ještě nevěděli nic o manipulaci fotografií a tak podobně. Já jsem tehdy byla v prvním ročníku žurnalistiky a bylo pro mě úplně šokující, protože jsem byla vždycky velká ochránkyně práv zvířat, že někdo může takhle s těmi zvířaty zacházet. Pořád jsem řešila, jak je tam jako do té lahve teda může dostat. A když jsem to přinesla totálně pohoršená druhý den do školy, tak mě Ondřej Malý, ze kterého je dneska velký expert právě na telekomunikace a informace jako takové, tak mě ubezpečil, že to je hoax. A tehdy jsem teda pochopila, že prostřednictvím internetu se šíří celá řada informací, které nemusí být nutně pravdivé, že to je podobné, jako když se posílaly takové různé papírky a pošta, když jsme byli malí. A byly to takové ty nekonečné řetězové dopisy, které člověk nesměl zkazit. A dezinformace a misinformace a nejrůznější jako typ zavádějících informací, které vás mají uvést v omyl, tady bylo vždycky spousta. Stejně tak, jako byly pyramidové hry, letadlo a podobně, a jenom to nabralo vlastně další rozměr, když vlastně přišlo online prostředí a rozšířila se možnost komunikovat online. A abych to řekla vážně, tak k té opravdu výzkumné činnosti, která se týká dezinformací, jsem se dostala v roce 2020 díky pozvání mého kolegy Václava Moravce, abych s ním se pustila do řešení projektu, který se jmenoval COVID-19 infodemie. Václav byl hlavní řešitel a vlastně dělali jsme ho dohromady s Lékařskou fakultou Masarykovy univerzity, konkrétně s týmem pana profesora Duška, a dohromady s agenturou Newton, respektive společností Newton Media, která se zabývá monitoringem médií a nejrůznější datovou a mediální informační analytikou. Já jsem vedla tým, který byl právě zaměřený na mediální analýzy, a mapovali jsme to, jakým způsobem se šíří jak informace, tak dezinformace o covidu. Vlastně účelem toho projektu bylo přijít s platformou, na které si budou právě novináři, laická veřejnost, kdokoliv bude mít zájem, možnost informace prověřovat, zjistit, které informace třeba jsou pravdivé, které nejsou. Vznikl tam i velmi zajímavý slovník pojmů, na který vždycky všechny odkazuju. Infomor.cz je ta stránka, na které ho můžete najít, když budete chtít. A je tam právě třeba výklad dezinformací a misinformací a jaký je mezi tím rozdíl a tak podobně. A pro mě bylo hodně zajímavé, my jsme se vraceli vlastně cyklicky k těm informacím a dezinformacím, které se o covidu a potom hodně o očkování šířily v online prostředí i v offline prostředí. A bylo hodně zajímavé ke konci, když jsme dělali s kolegyněmi s Viktorií Najnovou a Veronikou Mackovou poslední analýzu, vidět, jak se propojuje určitý diskurs, který byl o odpůrcích očkování, kterým jedna část společnosti říkala antivaxeři a oni sami si říkali nepodvolení jako ochránci svobody, tak jak pomalu do něj začíná na sociálních sítích u těch lidí, kteří šířili ty informace vlastně dál. My jsme se dívali na to, jak se šíří články z médií, jak z těch běžných mainstreamových, tak z těch dezinformačních na sociálních sítích, vlastně v profilech, na profilech uživatelů na Facebooku. Tak jak se do toho začíná čím dál tím víc dostávat proruská propaganda. My jsme skončili s tím výzkumem v lednu a
v únoru, 24. února začala válka na Ukrajině. My jsme celou řadu těch glorifikačních tendencí směrem třeba k Vladimíru Putinovi, které byly tak jako šikovně schovány vlastně za ochranu svobody. On byl představován jako ten, který stoprocentně pomůže vlastně všem těm lidem, kteří mají pocit, že jsou utlačováni právě tou západní civilizací a tím očkováním a vším dalším. Bylo zajímavé, jak se to vlastně propojovalo a vytvářel se určitý pozitivní obraz toho, že zatímco na západě taková byla představována taková jako dekadence západu, tam to jako nikdy nezvládnou a takové to pozitivní směrem k východu. A potom, když vlastně začala zároveň v té době nás jako celá řada kolegů velmi erudovaných v té oblasti mezinárodních vztahů ujišťovala, že si myslí, že to jako s válkou na Ukrajině nebude tak žhavé, tak my jsme byli všichni jako relativně klidní. Teď vidíme, že vlastně v té době se už na sociálních sítích připravovala v rámci té informační války, to v rámci toho, čemu říkáme hybridní válka, půda pro to, aby taková válka vznikla a aby se vlastně získala podpora obyvatelstva, které už nějakým způsobem má narušenou důvěru v systém. Aha. Nelíbí se jim očkování, nelíbí se jim omezování svobody, za které považují různá protikoronavirová opatření, tak aby se získala vlastně ta podpora pro tu další vlnu. Je to strašně zajímavé a pro mě hodně poučné. Takže vlastně dá se říct, že na jednu stranu na těch sociálních sítích není všechno samozřejmě pravda, na druhou stranu se v tom dá možná vysledovat, nebo zpětně určitě, jako velká pravda, jako do budoucna třeba. I když ty informace nebyly pravdivé, které se tam šířily, protože tam byly třeba takové fotomontáže v té době, jestli si vzpomínáte, i když ono se to děje tolik, že už možná ne, byl takový konvoj, kterému se říkalo konvoj svobody, jeli kamionáci na hlavní město Kanady Ottawa. A na těchto profilech těch lidí se šířila fotomontáž, kdy vlastně v čele toho konvoje jel jako řidič kamionu Vladimír Putin. Tak to víte, že jako vůbec nemůže fungovat, ale k tomu se vlastně sdílel texty, a není to pravda, ale k tomu se přesně sdílely ty texty, že kdyby jako na to přišlo, takže on je ten, který vlastně tu svobodu zachrání. Takže můžete na sociálních sítích určitě vysledovat jako propagandu, která už míří nějakým směrem. Vy nevíte úplně jako nutně jakým, protože nevíte, jestli bude ta válka nebo ne, ale můžete se orientovat podle toho, že se vlastně zintenzivňuje ten kult osobnosti kolem Vladimíra Putina na sociálních sítích, nebo tehdy se aspoň zintenzivňoval. Tak asi pojďme ve zkratce teda říct, co jsou ty dezinformace, co jsou misinformace, jak jste říkala. A zajímalo by mě i, jak vlastně souvisejí s konspiracemi, což je jako dost propojený podle mě ekosystém. Dezinformace jako takové jsou informace, které někdo záměrně šíří s tím, že ví, že to není pravda a chce vyvolat nějakou nedůvěru. Když se právě podíváte do toho slovníku, autorem tohohle hesla je zrovna Václav Moravec, tak máte pak jako detaily. Víte, že dezinformace tady byly vždycky. Vždycky byly lidé, kteří vlastně chtěli narušit tu důvěru jako takovou vlastně v tu společnost, protože ve chvíli, kdy vy zasejete dostatečné množství nedůvěry v systém a pak se můžeme dostat i k tomu, kdo věří dezinformacím, na což přišli teď kolegové z institutu Siri, tak vy nahlodáte tu společnost a pak ji jako s naším způsobem vlastně můžete manipulovat a ovládat. Pardon, asi je potřeba říct demokratickou společnost. Ano, demokratickou společnost, máte pravdu. Ta je založená na demokracii obyvatel. Ano, přesně. Na demokracii, na víru v ten systém, že jo? Ano, jednak víra v systém, a tak v systém můžete věřit i v autoritářské společnosti, ale spíše založená na pluralitě názorů, které vlastně mezi sebou mají diskutovat. Zatímco v té autoritářské společnosti je to pak tím jedním směrem, až může být samozřejmě totalitní, která už nepřipouští vůbec žádný jiný výklad za žádných podmínek. Ale v demokratické společnosti ano. Takže dezinformace je záměrná lež, která je šířená prostě s cílem jakoby nahlodat důvěru ve svět, v to, jak funguje a tak podobně. Misinformace je informace, kterou na začátku byly bonzajová koťátka, to znamená, je to informace, která se šíří dál. Já bych ji šířila dál, kdybych mohla, kdybych dneska byla jedním ze šiřitelů řetězových e-mailů, tak bych ji přesně posílala dál a věřila bych tomu, že je pravdivá, protože jsem tehdy opravdu věřila tomu, že koťátka jde nacpat do té lahve. Takže to je ten hoax. Je to hoax, přesně. Je hoax. To ať už hoax, nebo misinformace, může být i informace, která je nepravdivá a není takhle bizardní jako bonzajová koťátka a vy jste prostě přesvědčeni, že to tak je. Někdo může šířit i dezinformace vlastně jako misinformaci, protože si myslí, že to tak opravdu je, věří tomu a šíří tu informaci dál. Asi většina, že jo, potom v důsledku.
Chtěla bych věřit, že ano. Ale smyslem toho hoaxu je, se myslel vlastně šířit čistě tu informaci a nabalovat nějakým způsobem ty e-mailové adresy, ty kontakty, přesně, jakoby to prorazit, ano, abych pak mohl právě použít ty dezinformace. Pokud máte nějaký záměr, nemusíte mít nutně ten záměr, můžete se třeba chtít jenom pobavit. Jsou lidé, kteří posílají poplašné zprávy jen proto, aby se pobavili. Na druhou stranu by si měli uvědomit, že to musí mít nějakou míru a opravdu to musí být zábavná věc a ne něco, co vzbuzuje v lidech paniku k tomu, aby třeba se báli o svůj život nebo tak podobně. Takovéhle poplašné zprávy jsou pak samozřejmě trestné. K tomu bych se pak chtěl dostat obecně k nějaký trestní odpovědnosti. A vlastně u toho hoaxu ještě říkáte, musí to mít nějakou míru, ale co já o tom vím, tak vlastně je to snadno zneužitelný právě proto, že ty adresy se nabalují. Je tam obrovský seznam těch adres a samozřejmě nikdy nevíte, kdo ty adresy, kdo v nich je, kdo to čte, kdo sbírá ty e-mailové adresy a pak se dostáváte do vlastně nějakého listu, seznamu právě máte pravdu. Žádoucích. A ve chvíli, kdy máte situaci, kdy vám někdo píše sdílejte, tak někdy, jako vždycky, když tam někdo píše sdílejte, tak vždycky odpověď na to je ne prostě. Jako kdokoliv chce, no, abyste vlastně sdílel informaci, tak byste to měl právě se v tu chvíli zastavit a říct si, že ji sdílet nebudete. Pošlete pěti lidem přesně, nejméně nebo. Přesně. Teďka řekli jsme si, kdo je nejčastěji šíří, ale teď by mě zajímalo, kdo je vytváří. Asi tak jako tušíme, že Rusko je jako velký asi jako producent toho, ale obecně. A jestli to jsou i jiný země nebo jiný organizace? To, co je velmi obtížné v současné době, jak když se budeme bavit o tom našem regionu, tak po roce 2014, kdy došlo k anexi Krymu, tak my v našem regionu, středo- a východoevropském, sledujeme velký nárůst vzniku médií, která šíří ruskou propagandu. Ať už je to Sputnik, ať už je to Aeronet, Sputnik teda přešel na síť Telegram, ale Aeronet je vlastně stále aktivním webem, tak máte i potom, co byl vlastně vypnutý, tak znova funguje. Tak jsou to média, která vlastně začínají šířit určité informace s určitým sklonem, samozřejmě směrem k tomu, aby to vyhovovalo Rusku. Zároveň přicházejí s tím, že jak chtějí vlastně nahlodat tu důvěru v systém a v to, že ve společnosti všechno dobře funguje, přicházejí s velkou panikou z migrantů. Strach, velká migrační vlna v roce 2015 je pro takovéhle weby vyloženě požehnáním. A je na to celá řada studií. Já je, kdyby to někoho zajímalo, tak já cituju teďka v článku, který vyšel na webu EJO, což je European Journalism Observatory, a právě vypráví o tom, jak to vypadá v našem prostředí a jak to vypadá i třeba v pobaltských republikách, jak se pobaltské republiky brání vlastně vlivu ruské propagandy, jak v Polsku můžeme vidět, že když chcete udělat, že ty dezinformace nejsou jako všude stejné, že když chcete nějakou dezinformaci opravdu vypustit v Polsku do světa, tak je dobře, když ji třeba spojíte s katolickou vírou a s nějakými základními katolickými dogmaty, protože ta společnost je jiná. Když tohle uděláte u nás, tak to zdaleka nebude mít takový efekt. A třeba v Maďarsku označují někteří kolegové ty dezinformace, které se šíří dokonce jako za doma vyrobené vlastně a doma vyvinuté, protože Viktoru Orbánovi některé dezinformace konvenují, když se vlastně vytvářejí. Tak to je odpověď na to, kdo je vytváří. Není to nutně, nejsou to jenom ty trolí farmy, o kterých se tolik mluví, ale vytváří je i některé státy sami s tím, že a někteří vlastně představitelé. My si možná, když všichni už hodně zapomínáme, tak se možná taky někdo vybaví, jak náš prezident Miloš Zeman označil, předchozí prezident označil některá média za dezinformační, některá zcela seriózní, legitimní, mainstreamová média, jenom protože s nimi nechtěl mluvit, nebo protože šířili informace, které se jemu osobně nelíbily. Ne protože byly špatné, ale prostě jemu se nelíbily, nebo neověřené a tak podobně. Ale jemu se nelíbily byly o lidech, o kterých on nechtěl, aby ty informace šířili, odmítl s nimi mluvit, nedal jim přístup vlastně k těm informacím. To jsou věci, které jsou běžně využívány v té, a samozřejmě to nemyslím jako běžně, jako to je super, ale běžně to je problém, využívány vlastně v té politické komunikaci a ve Spojených státech amerických. Je to od těch voleb, vlastně, které, ve kterých kandidovali proti sobě Hillary Clintonová a Donald Trump, tak od těch prezidentských voleb se vlastně úplně přepolovalo to,
co je jako pravda, co není, protože Trump byl velmi dovedný v tom, jak dokázal komunikovat vlastně i zjevné nepravdy a problematické věci na sítích a pak tvrdit, že to je pravda, že vlastně to, co říkají všichni ostatní, pravda není. A vyvrcholilo to potom v těch prezidentských volbách, kde kandidoval proti Joe Bidenovi a ukázalo se, že neuznává vlastně ani volební výsledek. To bych se zeptal, a byl vlastně opravdu dovedný? Je vlastně potřeba v tom být dovedný? Já mám dost jako pocit, že moc ne, že jako stačí hrnout nesmysly všeho druhu, tak jako působí a prostě si to publikum najde. A pak jenom stačí, pardon, i možná, že pak už stačí to jenom jako dobře cílit, jak jste řekla, v jiných zemích funguje něco jiného, pro jiné skupiny obyvatel funguje něco jiného, prostě to lokalizovat. A pak vlastně takový to na každém šprochu je pravdy trochu a teď to jede a tamhle a zítra a něco a otamtať a postupně. Máte pravdu, že to může působit až jako neumětelsky, ale on je to vlastně i záměr, aby ta komunikace působila bezprostředně vlastně způsobem, který působí autenticky. My nevíme dodnes, jsou o tom nějaké informace, jestli jsou pravdivé nebo ne, kolik vlastně těch zpráv vůbec jako vytvářel prezident a kolik vlastně jeho tým, který byl za tohle, který byl za tohle odpovědný. A ta komunikace byla ale zacílená na to, aby zase vzbudila v té společnosti silný antagonismus, aby ti lidé se vlastně nedokázali spojit smysluplným způsobem do jako jednoho voličského proudu, aby se zradikalizovalo vlastně to jádro, na které Donald Trump cílil. A to neuděláte jenom, když hrnete informace. Vy musíte hrnout ty správné informace, protože teď myslím správné ve smyslu toho sdělení. Nemyslím, jako, že sdílel správné informace. Ale vy si musíte vybrat téma, které prostě potom tlačíte a v tom zase máte pravdu, jako, že ho tlačíte pořád a dokola a neustále vlastně napadáte ostatní. A když se podíváte, takové velké srovnávací studie ještě nebyly realizovány, nebo nebyly realizovány a je to jednoduché, protože vy zpětně hodnotíte třeba svoje povědomí, když se vás budu ptát jako publika, tak ho hodnotíte jinak, protože ta vaše paměť je trochu selektivní a vybere si jenom některé části, taky často máme tendenci se prezentovat jako víc hrdinsky, my už jsme to věděli dopředu, nebo se něco dělo a ne každý přizná, jak to bylo, ale před Trumpem a před jeho způsobem komunikace u nás předtím, než začali Andrej Babiš a Miloš Zeman vlastně útočit v tom veřejném prostoru na to, že vlastně co se mi nelíbí, tak automaticky není pravda nebo je dezinformace. Tak ta důvěra vlastně, která, a nejsou jediní, je celá řada aktérů, kteří jako komunikují podobně, tak vlastně důvěra i v tradiční média, tak podobně to vidíme jako v těch tvrdých datech, tak byla třeba vyšší, fungovalo to jinak. Má to samozřejmě celou řadu faktorů, proč to tak je. Ale když pak mluvíte s lidmi, a je to už teď v téhle době, po tom, co vlastně všechno proběhlo, a bavíte se s nimi o tom, jak věří médiím a tak podobně, tak když se bavíte s těmi lidmi, kteří říkají, že nevěří mainstreamovým médiím, tak často zmiňují právě ty významné aktéry v tom prostoru, kteří říkají, že to není pravda, co vlastně média šíří. A vždyť to víte a šířili tohle a tamto a není to tak, jak říkáte. A to je hrozně zajímavý, protože vlastně těm významným politickým aktérům se to prostředí podařilo vlastně transformovat do takové určité nedůvěry, že lidé si říkají, no tak možná je na tom přece jenom něco, když to říká, a tak to není přece jenom takhle. A ignorují i úplná jako zjevná fakta a vy můžete opřít to, že něčemu nevěříte, i když je to jednoznačně prokázané, o to, že vlastně nějaký představitel, třeba v případě Miloše Zemana, vlastně nejvyšší představitel našeho státu, říká, že to taky není pravda. Že nebo to že se nedá věřit bezpečnostním službám a tak dále. Nebo mě napadlo třeba, nebyla i dezinformace o tom, že se tady vyráběl novičok? To bych nerada hodnotila, vlastně, protože nejsem specialistkou na bezpečnostní studia, ale působilo to tak. Takže kromě toho, že tu máme vlastně cílenou operaci Ruska, dá se říct, která má za cíl podle těch vašich zjištění destabilizovat vlastně důvěru občanů, tak ještě vlastně, jestli to chápu dobře, tady máme politiky, které nejsou nutně jako v souladu se zájmama Ruska, ale naučili se to od nich, zjistili, že to funguje a používají to taky pro své účely, že to je vlastně jako další zdroj
té destabilizace a Je to nejen, jako nedůvěry. asi bych jim nepodsouval, že se to nutně naučili od Ruska, ale vlastně je hrozně pohodlné, když zjistíte, že funguje, když můžete něco svést na chybnou interpretaci nebo na to, že je to jenom jako částečně pravda Vytržené z a vytržené kontextu. z kontextu a tak podobně. A funguje to. Tak to děláte čím dál častěji a rád. Není to tak, že by samozřejmě tenhle druh politické komunikace tady nefungoval dřív a nebo nebyl přítomen dřív, ale přece jen se snažili politici, zejména po tom roce 90 nebo po roce 89, nějakým způsobem obhajovat ta svoje stanoviska a bylo jim nepříjemné, když je někdo přichytil při problémech. Byly samozřejmě velmi rezistentní typy, které byly ochotné nemluvit pravdu, pak se podivně hájit. Ty kauzy byly jako evidentní, prostě ať už z těch let vlády ODS, a nebo třeba Miloše Zemana a ČSSD. Určitě si lidé Rozumím. můžou vzpomenout třeba na kauzu Olovo, tak když to pak hájíte, tak to hájíte prostě věcma, které jako zjevně nejsou pravda. A bylo to tady vždycky. Ale teď je to jako všudy přítomná věc a hrají v tom právě roli sociální sítě. Určitě to vnímám podobně, protože vlastně dřív politici média potřebovali bytostně, dneska je nepotřebují. Komunikují přímo s těmi voliči a můžou říkat, co chtějí, a nikdo jim Nikdo neklade. nekoriguje. No. Na druhou stranu zase, co si budeme asi povídat, média používají zkratky, používají clickbaity, používají, vytrhávají z kontextu, takže jsou to spojení nádoby asi. Určitě nemůžeme, mě vždycky jako zamrzí, když někdo hodnotí novináře podle nějaké kauzy, která se nepovedla. Samozřejmě se to stane, tak jako nejsou nejdokonalejší všichni lékaři, policisté, ale i třeba dělníci ve Škodovce, tak prostě nemají každý den jako stejnou úroveň té svojí práce a jsou mezi nimi skvělí lidé, pak jsou mezi nimi průměrní lidé a pak jsou mezi nimi špatní lidé. Tak úplně stejně jsou skvělí novináři, průměrní novináři a špatní novináři. To je realita. Jo, ale já tam vnímám to, že asi to souvisí i jako se strukturou fungování českých médií, asi nejenom českých, protože se mi zdá, že to je víceméně všude ve světě, že a zase to v tom hrajou asi roli ty sociální sítě, že jim klesá inzerce, že mají problematičtější financování, že se musí víc o to bít a tak dál. Takže vlastně ten clickbait, ta informace z toho nadpisu, jako je opravdu často jiná, než je z toho článku. Nechci říkat, jako hodnotit, jak moc jiná, jestli to je fakt jako jenom pár novinářů, kterým se to nepovedlo, nebo prostě to takhle mají, ale jsou určitý média, kde je to častější, jsou určitý média, kde to je méně častý. Takže já bych řekl, že to jako není, nebo nevnímám to jako odchylku, vnímám to jako součást mediálního prostoru. Souvisí to s komercionalizací mediálních sdělení a vůbec toho, že vlastně vy máte dneska zprávu jako zboží. To je realita, protože se ji snažíte prodat vlastně tomu, kdo si to přečte, protože za to dostanete peníze od inzerentu. Je to věc, která by zároveň neměla ale převážit a pořád jako na tom žurnalistika stojí. A teď mluvím o komerčních médiích, ne o médiích veřejnoprávních, kde by to tak nemělo být rozhodně. Nemělo by to pořád převážit právě proto, že ta odpovědnost je velká. To, když jsem použila ten příměr s dělníky ve Škodovce nebo s lidmi, kteří jako nejsou na první pohled vidět, tak jako jsou novináři ve veřejném prostoru, tak mají určité privilegium té profese a měli by se snažit vlastně tomu dostat. To znamená, měli by být co nejfaktičtější. Ta zpráva by neměla vzbuzovat očekávání, která potom nenaplní, nebo ten titulek té zprávy, nebo reportáže třeba by neměl vzbuzovat očekávání, která nenaplní, protože to je vlastně svým způsobem klamavá reklama, i když samozřejmě to sdělení není reklamní. Ale je to věc, kterou nemají čtenáři a čtenářky často rádi a vlastně to takhle číst nechtějí. Druhá věc, která je na tom nepříjemná, je, že tím, jak se k nám šíří velké množství informací, tak často čteme jenom titulky. A z Ano. těch titulků si potom uděláme hodně špatnou představu o tom, co se Rozumím. vlastně děje. A proto by ta odpovědnost měla. Já chápu všechny argumenty kolegyň a kolegů, které mi vždycky říkají, je to proto, že my opravdu potřebujeme ty peníze a je to potřeba. A tak my se snažíme být co nejméně clickbaitový. Ano, je to jako důležitá věc a pořád prostě by to nemělo převážit vlastně tu informační hodnotu, kterou vy jako novinář a nebo novinářka prostě máte předat.
On to asi dost souvisí s tím, jak člověk a mozek lidský vlastně zpracovává informace, který se k němu dostanou. V mediálním nebo mediálním vlastně dočet jsem se známou věc, že se kolikrát, čtyřikrát, sedmkrát rychleji šíří vlastně lživá informace než pravdivá, z nějakého výzkumu vyšlo, což souvisí asi jako s naší pozorností. A vlastně skrz to jsme se mohli dostat k tomu, kdo vlastně věří dezinformacím a jak se v tomhletom prostoru teda mají ty média chovat a jak s tím Nepravdivé informace nakládat. se šíří, promiňte, já jsem skočila do konce otázky. Ty nepravdivé informace se šíří rychleji i proto, že jsou velmi často negativní a jsou opravdu jako skandální a proto mají vlastně ten širší dosah. Kdo dezinformacím věří? Kolegové a kolegyně z ústavu, z Národního institutu SYRI, který je financován z Národního plánu obnovy, tak teď přišli s hrozně zajímavým výzkumem, který publikovali na pokračování na webu iRozhlasu a který je samozřejmě k dispozici online. I s těmi výzkumnými zjištěními, kdyby se na to někdo chtěl podívat víc, než jenom jak to má vlastně převyprávěno nějakým médiem. Přišli s tím, že právě dezinformacím věří často lidé, kteří mají nějakou nedůvěru v systém, a v to, jak funguje stát, jak fungují instituce kolem nás, ale pořád právě to vyšlo tak z toho, co jsem měla možnost číst, z toho, co jsem slyšela třeba o tom vyprávět Marii Heřmanovou, která je jednou z hlavních autorek. Tak ta situace v Česku není vůbec špatná. Takové to jádro těch lidí, kteří věří dezinformacím, je poměrně malé. Myslím, že píší o 6%. Pak jsou takoví ti lidé, kteří přece jenom váhají. To se blíží podle mě to 17%, tak přesná čísla bych tady nerada házela, protože si je úplně přesně nepamatuju, protože jdu na jít. Ale je to pořád relativně málo lidí a je to jako velké množství lidí, kteří, nebo je to jádro těch, kteří také dezinformacím nevěří. A jsou to vlastně lidé, kteří často sledují výrazně veřejnoprávní média, různé zpravodajské weby, týdeníky, deníky a mají jako kritický přístup. Pak je dost lidí, kteří se v tom pohybují tak nějak způsobem, že možná by to mohlo aspoň něco, ale obecně mají lidé jako velkou schopnost podle toho výzkumu vlastně poznat, co je špatná informace ve smyslu nepravdivé informace, anebo co je informace, která je validní. Oni tam, kolegové a kolegyně, upozorňují na to, že kdyby klesala vlastně důvěra v politické instituce dál a vůbec instituce společenské, takže by mohlo dojít k tomu, že je to takový jako takový peron do vlaku, který jede směrem k autoritářskému státu. Je to jako hodně, hodně zajímavé. A v tom si právě myslím, že mají velkou úlohu čeští politici a české političky, aby pracovali na tom, aby lidé do toho vlaku nenastupovali. Aby ty instituce, které tady máme, byly opravdu kredibilní, komunikovaly smysluplným způsobem, aby se na vyloučené lokality myslelo i jindy než v předvolební kampani a aby nedocházelo vlastně k propojování různých zájmů mocenských, biznisových a politických. Já si pamatuju, když jsem byla na doktorském studiu, měli jsme takový zajímavý projekt s University of Montana v Missoule, kdy tady byli američtí studenti a pak my jsme jeli do Ameriky a zkoumali jsme vlastně situaci, ve které žijí tady u nás Romové a tam původní obyvatelé Indiáni. A zjistili jsme, že některé aspekty jsou společné a zajímavé tehdy u nás bylo, kdykoliv jsme kamkoliv přijeli a ptali jsme se, my jsme měli na starosti s tím mým parťákem, protože jsme se rozjeli do dvojic školství. A když jsme se začali ptát na bydlení, tak se ukázalo, to bylo v roce 2007. A v té době akorát vznikaly takové ty lokality, kdy vlastně města umožnila nějakým biznisovým podnikům nebo podnikatelům, ne biznisovým entitám, ale podnikatelům, aby skoupili domy, do kterých se postupně prostě nastěhovali lidé, kteří měli velké sociální problémy a ti podnikatelé potom inkasovali ty sociální dávky.
To byl problém už tehdy, vylidňování center velkých měst, tehdy Žižkova, Karlína a tak podobně, a sestěhovávání vlastně do těch vyloučených lokalit. A všichni od toho dávali ruce pryč, že to je taková věc vlastně, která jako nikomu se o tom nechtělo moc mluvit. A když jsme se na to ptali vyloženě jako státních institucí, tak nás tehdy odmítali, že se studenty o tom nebudou bavit a že to jako není tak zajímavé téma. A ukázalo se, že to byl velmi výnosný biznis na celou řadu let, který způsobil obrovské množství sociálních problémů a byla to prostě jenom neochota to od začátku řešit a na začátku možná i nějaké zajímavé spojení právě těch biznisových a politických zájmů, což je hrozné a myslím si, že bychom to vůbec neměli připustit. Teď to budeme všichni složitě řešit, protože je to opravdu velké sociální téma. A je to 2007 a 2023, 16 let, kdy vlastně ten systém, já teď nechci říct, že se teďka teprve začne řešit, protože už to řeší poslední let a se snaží vlastně s tím, jak neziskové organizace, tak politici něco dělat. Ale vlastně to vůbec nemuselo mít takovéhle rozměry. To nemuselo. Jsem to teda nezaznamenal, musím říct, ale když říkáte, že je to úkolem politiků, s tím bych asi souhlasil, ale jako děje se to? Nebo jak... No, to je asi moc jako obecná otázka, nebo nevím, jestli budu mě zacílit, ale já když vidím, jakým způsobem prezentuje vláda jako rozpočtovou svoji politiku, jak to prostě dávkuje, je to zase jinak a zase teda další balíček, nebude balíček, budou zvyšovaný daně, nebudou zvyšovaný daně, když ani ta úplně základní agenda se jim jako nedaří dobře komunikovat, úplně nabíjejí té opozici, nabíjejí těm dezinformátorům, aby to prostě dál rozkládali. Tak nevím, jestli je na místě jako nějaký optimismus, no. Přestože ten optimismus já jsem měl po posledních parlamentních volbách, no. Já věřím tomu, že ne vládní politici, ale politici vlastně i a političky na regionální úrovni jsou si té odpovědnosti vědomi. Ne vždycky jim to jde úplně nejlépe. A tady je potřeba si říct, že je úplně legitimní to kritizovat a že bychom se jako neměli mezi sebou vzájemně jako rozčilovat. Když se něco nepovede, tak je vlastně fér, když řeknete, že se to nepovedlo. To je věc, se kterou se často bojuje i v souvislosti s dezinformacemi v rodinách, že vlastně vy nebo s jiným politickým názorem, že vy řeknete, že si myslíte něco a v zápětí na vás zaútočí váš kamarád, váš příbuzný. Nejhorší je to, když se to děje kamarádům mým a kamarádkám třeba přímo jako v jejich blízké rodině. Tak ve veřejném prostoru je to totéž. Vy řeknete, tohle se komunikačně nepovedlo a zpátky dostanete, chceš, aby tady byl znova Babiš? No ale takhle to nestojí. Jako je úplně legitimní v demokratické společnosti říct, to se jako hodně nepovedlo a neznamená to, že chcete, aby tady byl zpátky Babiš. Chcete, aby ta společnost byla lepší a je to hodně důležité si uvědomit, jak je společnost polarizovaná, jak přesně tenhle ten druh reakce je vlastně úplně dětský. Je to něco, jako když mu rozbijete na písku jeho hračku a on řekne, vy mu ji rozbijete a teď on se začne prostě vztekat, že před něčím to bylo takhle a vy jste mu jako rozbil, není to první, kterou jste mu rozbil a on vám rozbije další a je to proto, že jako si myslíte a teď začnete tahat ty starý křivdy z minulosti. Je to jako úplně mimo rámec, ale jak si jako ta společnost naše, která je polarizovaná už dlouho, tak jak si lidé zvykli v tom veřejném prostoru, že se vymezují, buď je jako někdo, kdo je pro strany, které jsou teďka vládní a někdo jiný teda stojí naproti a je pro Babiše, tak vlastně automaticky jakákoliv kritika současné vlády často vyvolá tu reakci, která je úplně iracionální, že vlastně chcete vyvolat něco jiného, ne. Ale všichni by si měli uvědomit, že pokud nebudeme pracovat na tom, aby ta naše společnost byla lepší, takže to může přinést někoho nového a vůbec to nemusí být Andrej Babiš. Teď, když vidíme, co se děje v Rusku, tak někteří lidé začínají přemýšlet, jestli to vlastně s Vladimírem Putinem jako není ještě docela v pohodě a jak by to tam mohlo vypadat. A jako viděli jsme arabské jaro, viděli jsme, jak to dopadlo v Iráku, jak se vlastně ten stát a ta společnost vlastně celá úplně rozpadla. Takže my můžeme mít vždycky jako horší varianty. A to vůbec neznamená, že bych teď chtěla nějak hájit to, co se dělo za Saddáma Husajna. Rozhodně ne, ale když nemáte plán, naopak, to bylo prostě absolutně otřesné, ale když nemáte ten plán vlastně na to, co bude pak s tou společností dál, tak si říkáte, že se může prostě stát i něco horšího. Takže když my si pořád budeme říkat, a hlavně, aby nikdo nekritizoval, co se děje teďka, protože pak tady budeme mít něco jiného, my tady můžeme mít něco daleko horšího. Četl jsem, že zrušili nějaký plán boje s dezinformacemi. Je to pravda?
To je věc, kterou já mám jenom z médií, takže vlastně v tom nemůžu říct, jak moc to bylo nebo ne. Byl tady speciální zmocněnec pro boj s dezinformacemi, pan Klíma. Tu pozici zrušili podle těch informací, které jsou oficiální, tak proto, že vlastně bylo naplněno to, co dělat měl, a tím to vlastně skončilo. Já vím, že se dostal do médií nějaký návrh prostě plánu, jako jak s dezinformacemi bojovat. Teď byl jako dílčím způsobem označený za nesprávný, nekompletní a tak podobně. Jak to bylo doopravdy, bychom se asi dozvěděli, kdybychom se zeptali už Jasně. pana premiéra nebo ministra vnitra. Ale ten způsob represivní boje proti dezinformacím, ta představa, že jsme schopni ucenzurovat jako všechno, co přijde, tak Pardon, to si bylo v myslím, tom že plánu? ne, ale ten Nebo? způsob vlastně, kterým se i jako vláda v některých prohlášeních vlastně k dezinformacím postavila, co bylo v plánu, já nevím, já jsem ho v ruce nedržela. Jo. Mám ho přežvýkaný prostřednictvím mediálních výstupů. Ale to vlastně, k čemu vlastně přistoupila i dílčím způsobem Evropská unie v souvislosti s blokádou dezinformačních webů. Krátkodobá blokáda dezinformačních webů určitě má ve válečném stavu, má to smysl a tak podobně. Ale víme, že ty dezinformace si stejně vlastně najdou cestu, jak se budou šířit. Ten přístup, který měl být daleko tvrdší, byl určitě v začátcích těchto dezinformačních webů, kdy ve chvíli, kdy se šířily prokazatelné nepravdy, tak se opravdu měly postihovat, ale každý to bagatelizoval. V tom prostoru, když se podíváte, my máme na fakultě sociálních věd a působí na Metropolitní univerzitě Michala Romancova, kterého já si velmi vážím, a způsob, jakým ho dehonestovali lidi za to, že říkal, že se stane přesně to, co se stalo, tak byl vlastně na sociálních sítích, tak byl úplně otřesný. A prostě lidé se snažili, vždycky se snažíte vidět to lepší, abyste vlastně nemuseli řešit to horší. Takže jako ten smysl té určitého druhu represe směrem k těm informacím, které pozitivně nejsou správné, měl přijít prostě se začátkem dezinformačních webů, s tím, že se začaly šířit informace, které nebyly pravdivé. Kdyby se postihovaly, dávalo to smysl. Teď už je tolik různých platform, na kterých můžete šířit dezinformace, že a vždycky bude nějaká část společnosti, která bude dezinformacím věřit, že je daleko důležitější a vyplývá to vlastně i z výsledků toho výzkumu. Já jsem ráda, že to tak je, protože je to něco, o čem jsem bytostně přesvědčená, že když vy budete pracovat na společnosti, která bude lepší, bude zahrnovat prostě lidi, kterým se nedaří dobře, jsou na tom ekonomicky špatně podobně, budete posilovat jejich důvěru v to, že na ně taky myslíte, tak je to lepší varianta, než se honit za cenzurou všech informací, které nejsou správné, protože vždycky budete, a zvlášť v našem prostředí, obviňováni z cenzury, protože je to prostředí, ve kterém dlouhodobě působil totalitní společenský systém, který byl zaměřený na represi všech možných informací a je vlastně hrozně jednoduché ho vyvolat. Jak jsem mluvila o těch mediálních analýzách, které jsme dělali, tak na těch facebookových profilech se spolu s těmi informacemi o tom, jak nás zachrání Vladimir Putin, a v podstatě vedle sebe objevovaly citáty z Karla Kryla. To bylo úplně fascinující. A z roku 69, kdy on vlastně bojoval proti okupaci sovětské. A lidé to vlastně sdílí dohromady, a část lidí, kteří šíří tenhle typ dezinformací, jsou lidé, kteří byli v minulosti v disentu a chrání vlastně tímhle způsobem to, o čem si myslí, že jako je důležité, a to je svoboda informací, protože mají strach, že to bude cenzura, a věří tomu, nechali se vlastně nalákat do té pasti, že všechno, co se děje, tak je vlastně namířeno k tomu, aby byla omezovaná ta osobní svoboda, za kterou oni bojovali. Je to strašně zajímavé, jak se ty skupiny vlastně Dobře, mezi ale sebou propojují. bych se vrátil k tomu, kdo věří těm dezinformacím, a mluvili jsme o tom, že to je většinou, to jsou lidi, kteří mají nedůvěru v ten systém, nebo na ně ten systém zapomněl trochu, jsou ponechaný a tak dál. Tak ale třeba ty lidi z toho disentu, nebo to jsou často inteligentní lidi, kteří to taky šířejí, dokonce kteří zakládají nějaký prostě hnutí a skupiny a petice a tak dále. To jsou často inteligentní lidi, kteří systém jako nějak nepoškodil. A kde se to teda bere v této, nebo kdo obecně věří dezinformacím, když to zobecníme, řekněme, nebo jak se to dá zobecnit jinak, než podle toho, co jste říkala. No? Tady je důležité si uvědomit, že
to šíření dezinformací není nutně napojené na vzdělání. Vysokoškoláci šíří dezinformace tak, jako je šíří lidé s nižším stupněm vzdělání. A to, jak někdo vnímá, jestli ta nová společnost byla třeba právě po roce 89 spravedlivější nebo ne. Spoustu lidí třeba demotivovali nejrůznější aféry, které proběhly v 90. letech. Potom třeba věřili tomu, že ano, to spraví, nebo Věci veřejné. Uh-huh. Pak zjistili, že to taky nikdo nespraví a ztratili důvěru v ten systém jako takový. Ve chvíli, kdy, a je to hrozně zajímavé a není to ještě dostatečným způsobem zpracované, já jsem zvědavá a doufám, že se to kolegům, kteří se věnují vlastně psychologickým profilům a vůbec psychologii jako takové, podaří. Já jsem sama nedokážu zobecnit, jak definovat někoho, kdo je jako typickým šiřitelem. Mám nějakou představu, nebo typickou šiřitelkou, mám nějakou představu, ale průběžně mi narušují další lidé. Mluvil jste o konspiračních teoriích a vlastně spojení s tím šířením dezinformací. Právě kolegové ze Siri a kolegyně popsali, že částečně to jako souvisí spolu, že když máte tendenci jako věřit konspiračním teoriím, takže jako s nás šíříte dezinformace, dokonce tam mluví o pojmu, který podle mě nazývá konspiritualita, protože to souvisí se spirituálností, je to složité slovo na vyslovení, tak je to, že lidé vlastně, kteří se víc definují jako spirituální, tak mají víc tendenci šířit dezinformace, ale zároveň to jako okamžitě vlastně vysvětlovali, že se to netýká jako všech, že by automaticky prostě každý třeba věřící byl prostě, nebo ano, lidé, kterým se říká taky tou nálepkou ezo lidi, tak automaticky, že vyšířil dezinformace, protože to by bylo zase zkreslující, jako není to tak. A vy se můžete hlavně definovat jako spirituální na základě toho, že věříte v nějakou konkrétní sektu, jako víte, co bylo v 90. letech se svědky Jehovovými a podobně s nejrůznějšími těmi mesiášskými sektami, do kterých se dostávali lidé, dávali jim svůj majetek, pak se ukázalo, že ten hlavní mesiáš je ve skutečnosti pěkný podvodník, jako vždycky byli lidé, kteří na tomhle surfovali. A pak takový lidé se můžou označit za spirituální a přitom to s tím, co vnímáme jako spiritualitu, nemá vůbec nic společného. Takže konspirační teorie byly v roce 2001, 11. září 2001, se konec konců jeden z velkých amerických filmařů natočil film, vlastně, který je alternativním výkladem toho 11. září. Já mám strašně ráda knihu Dana Browna Šifra mistra Leonarda, ale je vlastně postavená na konspiračních teoriích a může vás to pobavit, může vás to inspirovat k tomu, že nějak přemýšlíte, ale pořád je to beletrie, zatímco právě když dokumentarista natočí alternativní výklad, že vlastně se za všechno můžou Spojené státy sami a CIA udělala prostě velký komplot a pak to jenom k tomu, aby mohla zaútočit na státy Blízkého východu, tak to je jako hodně velký problém. A veškeré dezinformace, které se šíří v čase s určitými významnými událostmi, ukazují, že lidé mají tendenci věřit konspiračním teoriím, protože oni jsou jednoduché. Vy vlastně najednou, jako jednak máte ten pocit výlučnosti, že zrovna k vám se dostala ta tajná informace, a jednak jsou ty konspirační teorie vytvořeny tak, aby vám to jako zaklaplo dohromady a bylo to prostě hned vyřešený. A svět takhle jednoduchý není, ale jako lidi by ho z části rádi jednoduchý měli. No a jak se teda dezinformacím bránit? Jednak jako jedinec a jednak jako společnost. Co jako dělat? A teď určitě si řekneme vzdělání dlouhodobě a tak dále. Spíš mě zajímají ty krátkodobější a bezprostřednější jako cesty. Se vzděláním máte samozřejmě úplnou pravdu. Když víte ze zeměpisu, kde leží jaká země, tak vás pak tak snadno nenapálí, což zní banálně, ale je to hrozně důležité, protože některé ty dezinformace jsou postavené na tom, že pracují vlastně s neznalostí lidí. Když si vezmete dezinformace k tomu, že je země placatá, pořád je až pro mě jako alarmující, že to uvěří čím dál tím víc lidí, byť je jich pořád jako hrozně málo, tak si říkáte, co dělali, když byl zeměpis, biologie, fyzika, prostě kde chyběli. A je to jako hodně důležité. Z toho bezprostředního
ověřovat si, co k nám přichází i z jiného zdroje, než na který jsem zvyklá. To je důležité. Ono se často říká, že lidé, kteří šíří dezinformace, ty informace neověřují. Není to pravda, ale vlastně cyklí se v té svojí bublině. To je hodně zajímavé, že to tak vlastně, že pak mají informace z více zdrojů, ale v podstatě ze stejných zdrojů, Jasně, protože se replikuju, jsou pardon. pořád stejné. Na to mi můžete, kdybyste mě chtěl potrápit, protiargumentovat tím, že když já budu ověřovat zase ve své bublině, to znamená, do právních médií nebo u médií, která jsou takzvaně seriózní, takže se pohybuju také na stejné úrovni a já vám na to řeknu, že jsou pořád média, kde se na základě těch editoriálních postupů ty informace opravdu ověřují a je to tak, že se ověřují vevnitř, takže ta informace ke mně jde už nějakým způsobem ověřená, že to není jenom něco, co prostě někde zahlédnu na internetu. Takže když se tam podíváte, tak je to fajn. Na druhou stranu lidé, kteří šíří dezinformace, tak mají často tendenci považovat vlastně ty svoje zdroje za ty jediné správné a naopak třeba média veřejné služby za dezinformační média. A jak tohle prolomit, jak tohle propojit, na to zatím ještě nikdo normálním způsobem nepřišel. Mluví se hodně o mediální výchově, o nutnosti mediální gramotnosti, ale ve chvíli, kdy vyrůstáte v rodině, jakože teď už vyrůstají vlastně generace mladých lidí, kteří vyrůstají v rodinách, které věří konspiračním teoriím a věří vlastně těm dezinformacím, informačním webům, tak to máte velmi těžké. Když se budete bavit s vyučujícími na základních školách nebo na středních školách, řeknou vám, že někdy na ně přijdou rodiče, když říkají žákům nebo žákyni něco, o co se jako nelíbí v té dezinformační oblasti, že to není pravda, Že je země protože na kulatá třeba. třeba to je extrém, který jsem použila, moje studenti vždycky říkají, těch lidí je málo. A říkám, ale jsou a to je strašný. A tak dobře se to na tom ukazuje, protože to byla taky jedna z kauz, protože Český rozhlas tehdy dal příležitost vlastně jednomu z dezinformátorů a proti němu seděl Jiří Grigar ve studiu, který hájil to, že je země kulatá a to jsou prostě přesně situace. Český rozhlas se potom za to omluvil, že prostě tohle to jako neměli dělat a že to takhle nemělo být, vysvětlovali jako na webu, že chtěli dát prostor, ale jako o faktech, která jsou nespochybnitelná, tak vůbec nemá smysl jakýmkoliv způsobem diskutovat. Jako ve chvíli, kdy připustíte diskuzi o tom, jestli je země placatá, tak tím právě relativizujete to, že někdo má právo na interpretaci a to prostě neexistuje, aby měl jako právo Opravdu? na interpretaci jako takovou. Tohle mě nedává moc smysl, protože pak přece to musí logicky jako oddebatovat se může jako ovšem, jako tak se položí ty fakta pouze, pokud to jde přece jako logicky zdůvodnit, proč je ta země kulatá a nejde to vyvrátit. Jedině tím nějakým nesmyslem, který nejde ověřit. Tak pak teda já jsem tu neviděl tu diskuzi, zajímalo by mě to, jak ten člověk mohl argumentovat jinak, že to je všechno spiknutí a že, já nevím, tak Vy se tam pak ale dostáváte do situace tím zpochybňováním jako základních vědeckých faktů, kterému dáte prostor. Je to jedna z těch argumentačních linií, že vlastně vy to dokážete vyvrátit a obhájit. Ale když vy tím podceňujete to, co se pak stane na sociálních sítích, kde vlastně budou jenom fragmenty těch informací, které ukážou, že tenhle ten člověk hájil takovouhle věc, dokonce i v Českém rozhlasu. Jo, tomu A rozumím. je to věc, která Jasně. je potom jako maximálně Jo. problematická a vy toho člověka legitimizujete. Je Jo. to stejné, jako když tam posadíte, byť v tom případě jako společensky škodlivější, když tam posadíte popírače holokaustu. Tak Rozumím. když mu někdo bude říkat, že holokaust se opravdu odehrál, tak najednou to bude problematické, ale to by samozřejmě žádné z našich médií neudělalo. Takže jak se bránit takhle smysluplnou diskuzí, jak vycházet s lidmi třeba, kteří mají jiné názory. Já vždycky říkám, a když jsem byla ještě děkanka, tak jsem to říkala i studentům v promočním projevu, že bychom měli trpělivě vysvětlovat, na druhou stranu, že bychom se neměli nechat dostat do nepříjemné defenzivy ve chvíli, kdy ta druhá strana je agresivní, že prostě pak potřeba říct, hele, já se o tom s tebou prostě nechci bavit, máme každý úplně jiný názor, ale nenechám se od tebe urážet. Jako takové to, že nastavíte ještě tu druhou tvář, tak to jako rozhodně v těch diskuzích nefunguje. A ten člověk, když na něj budete jako mimořádně laskavý, tak si to maximálně vyloží jako vaši slabost. Zároveň byste neměl vybít tím, kdo je v té diskuzi agresivní. Těm tématům se smysluplně vyhýbat, když víte, že přijdou prostě převést řeči nám, protože dneska v
té velké míře polarizace jako těžko vyargumentujete s někým, kdo věří něčemu diametrálně odlišnému. Kdo to ještě hltá, jako má tisíce ano. věcí, které prostě... A je to... Zároveň mi přijde legitimní třeba přestat jezdit za někým, kdo prostě vás pravidelně vystavuje tomu, že vám prostě říká, vidíš, a to jsou prostě ta tvoje média, ta říkají tohle a ve skutečnosti to tak vůbec není. Jestliže prostě trávíte víkend někde, kde jste z toho úplně vynervovaní, protože je to pro vás hrozně nepříjemné, tak jako nemá cenu se tomu vystavovat a doufat, že to jednou bude lepší. Jasně. Zkusit to prostě odslonit, když to s tím člověkem nejde, bavit se o něčem jiným, udržet ty vztahy, když to nejde, tak to prostě nemá dál cenu. A udržovat je na té, to chápu. Co nejmenší jako úrovni, kde to jde a doufat, že to bude lepší, ale jako zbytečně se nepouštět do větších. No tebou. A zaznívá taky pojem informační válka a padlý informační války, což mají být právě tyhle lidi, kteří tomu věří opravdu extrémně a je to na úrovni nějaký asi opravdu víry, až dá se říct, nebo já nevím, prostě přesvědčení, tak a že se na ně nemá smysl orientovat v tom boji s dezinformacema, tak je to pravda? Já si vždycky myslím, že jako za diskuzi stojí každý, že to jako není tak, že by za tu diskuzi nestál a vždycky stojí za to zvážit, jestli tomu člověku nemůžete nějak pomoct, jestli to není proto, že má dluhy, protože je jako v exekuci, protože je to problém, protože má nějaký sociální problém, který jako jde vyřešit a zkusit se orientovat na to řešení jako takové. Já bych rozhodně byla proti takovému tomu jako šmahem odmítnu všechny a nelíbí se mi to naopak. Já bych opravdu byla proto, abychom jako se bavili a vysvětlovali, protože celá řada těch protiargumentů může být vlastně pro nás obohacující a smysluplná. Nikdy jsme o tom takhle neuvažovali, třeba o tom, proč se někteří lidé rozhodnou. Protože ta alternativní verze reality je pro ně lepší než ta, která, ta, ve které jsou. A my momentálně pracujeme na projektu, který by měl vlastně jako pomoci odolnosti médií v téhle době. Ten projekt se jmenuje REMET a je vedený Univerzitou v Navaře. Náš český tým na Fakultě sociálních věd Univerzity Karlovy je jeho součástí a vlastně budeme se bavit i s těmi, kteří jsou, s těmi samozřejmě, kteří se s námi budou chtít bavit, i právě z těch periferií žurnalistických, ať už teď to zní ošklivě, periferie žurnalistická, to je jako pojem, že nějaké centrum žurnalistické, pak jsou periferie a na periferiích můžou být vlastně lidé, kteří produkují obsah, který je velmi smysluplný, ale nejsou primárně novináři, teď jsem ve vašem podcastu, vlastně to, co vy vytváříte, je v podstatě semi-žurnalistická věc, ale nejste novináři, jako děláte věci, které jsou vlastně žurnalistického typu a nejste novináři, tak takovýhle aktéři, jako, jako jste vy, kteří se snaží vlastně nějaké informace objasnit a zároveň potom i s aktéry, kteří jsou vlastně zaměření na ty informace, které mají sklon třeba právě k ruské propagandě a tak podobně. Z naší zkušenosti se cítí právě jako neúplně zaměření na ta média, nebo neúplně zaměření, neúplně přijímaní právě v té mediální komunitě a je pro ně důležité vlastně taky o tom mluvit. Jako ne u všech je touha o tom mluvit, ale u některých ano, vlastně chtějí říct, proč si myslí, že ten systém tak, jak stojí, není správný. Tak mimo jiné i s těmi budeme mluvit a budeme zkoumat, jak lidé vnímají dezinformace a co publikum považuje za dezinformace a jaké úpravy legislativy by právě třeba mohla zaujmout, ať už Česká republika nebo Evropská unie. Aby byly média důvěryhodnější pro větší, větší... Zároveň větší i odolnější v té lidí. Době, která je opravdu poseta informacemi, dezinformacemi, ale i tou zahlceností informační, ano. A kdyby měl být ten výzkum hotov? My máme 3 roky. Začali jsme teď v březnu, takže za 3 roky. Takže za 3 roky bude líp. Doufám. Tak moc děkuju, Alice, že jste si nás našla čas. Děkuji, že jste mě pozvali. Ať se daří. A loučím se s vámi z žurnalistické periferie Nekecej. Čau. Naschledanou.